profil tratě spolu s domácím závodníkem s číslem 1 s Davidem Hanušem. Ten startoval jako 22. v 9 hodin 51 minut. Trať časovky vede po hrázi Rybníka a po rovině pokračuje směrem na Postoloprty. Na křižovatce u Postoloprt zatáčí doprava a stoupá do kopce směrem na Vrbku. Za Vrbkou pokračuje po rovině na křižovatku u rozvodny Výškov, zde znovu zatáčí vpravo do stoupání k obci Břovany. Mine Břovany a po krátkém sjezdu vede opět po rovině až do cíle v Lenešicích. A my už sledujeme Davida Hanuše v cíli. 13-kilometrovou trať zajel v čase 19 minut 54 vteřin, což